dnešního videa z Minecraftu. Teďka jsem si právě spawnul na takovým divným kopečku, ani nevím proč. No to je jedno, prostě vás vítám u dnešního videa z Minecraftu. A tohle je vlastně první díl, jako tam minulý díl, ten se mě trošku nepovedl, takže tento díl se bude jmenovat sice, no asi stejně, plus minus. Jako nic proti, ale tam to video bylo jako, proč to vlastně říkám. Tam to video bylo totiž fakt celku dobrý, sice to bylo moje první video přes aplikaci. A kdybyste chtěli vědět, přes to natáčet, tak je to přes to SCR Cry Recorder Pro a to je fakt mega dobrá aplikace. A dobrý je, že třeba teď natáčím rovnou do toho, takže se to dá okamžitě rychle vydat do galerii. Ani nechápu, proč to pořád těžím. Si udělám baráček asi tady. Chci udělat krafťák a barák. Teď si to vyrobím asi krumpáč a kde se těžit. Jsem to někde viděl kamení, tak kde jsou kurva? Kamení. Možná doufám, že to skočím. Dobrý, skočil jsem to. Já se tam nedostanu. Tak si to tu krásně vytěžím. Tak si to tu vytěžím rychle. A půjdeme na věc. Jinak, no ne, to nemusím říkat. Jinak, kdybyste se divili, že tak divně mluvím, tak je to kvůli tomu, že jsem tak trošku nachlazený. Protože jsem dělal samozřejmě po škole blbosti v kalužách a to mě trošku tohle. Jinak v pohodě. Co brání tomu, abych vám natíčil nějaký video? Co tomu brání, řekněte. Jinak, napište mi do komentářů, jaký hry byste chtěli, abych natáčel. Protože jako, mám tam jenom Minecraft, Driving Show a to je Clash of Clans. To jsou asi tak všechny hry, a GTA San Andreas. Tak to je asi tak všechny hry, které bych asi teď mohl natočit momentálně. Ale potom v tomto dílu vyjde hned další díl, takže se můžete na co těšit. Předpokládám, že jakmile vyjde tento, takový bude dotočený další, protože jako mě to teďkom hodně baví natáčet. Jako každýho youtubera, který začíná, to baví. Když jsem tak hodně dlouho koukal na Menta, na Gamera, tak mě to lezlo na nervy, že prostě natáčet jenom vodní, že mě to prostě už přestává bavit. Jako pořád mě to ale baví. Tak jsem si prostě stáhnul nějaké ty aplikace a to. No, co bych vám tak k tomu chtěl říct? Dám ještě čistku. No. Ještě si udělám tyčku, mečík a sekiru. Tak tam krump, sekiru a ještě si udělám asi lopatu. Udělám ještě lopatu a tohle si dám sepka. Tak si to zase poskládám jako vždycky. A teď se jdeme asi vydat do světa. Nikdy si nebudu ale dělat baráček, potom jak získám hodně dobré suroviny, tak to. Jak získám hodně dobré suroviny, jak získám hodně dobré suroviny, tak si prostě udělám nějaký kompas nebo něco, cokoliv.
Dobrý je třeba, když někde najde prostě 2 stromy u sebe. To je prostě fakt hodně dobrý. No a teďko, kde by to mohla být nějaká jeskyně? Jo, tam jsem něco viděl předtím. Když si nejsem ani 5% jistý. No tak 50% jsem, že tady byla někde v okolí pár bloků bude jeskyně. Že by jeskyně? No já jsem dobrý. Oh, ty kráso. A jako... Nevypadá moc dobře. Je, ty vogo, tady toho je, oh my god. Oh, to je hustý. Tady se maximálně vytěžím tohle železo. A udělám si tohle, udělám si tu stanici nějakou. Tak kdyby. O, to je hodně dobré jeskyně tohle, to jsem si přiznal. Na to, že jsem si myslel, že to bude nějaká malá, jako pokaždý, když nějakou najdu, tahle to je hodně dobrá. Teďka si dám jako vždycky crafting, který se vyrábí dost dobře. Potom si semka dám samozřejmě pec. Semka dám uhlí a teď udělat, jiného bych měl udělat, než abych získal uhlí, takže jdeme na uhlí. Je to pár jenom taky abych spadl. Takže se to vybral jednoduše víc. Tak si to tu rychle vytěžím. Kde seš? Kde seš, kámo? Kde seš? Kde seš ty, co? Ale stejně takový, kdo je. Já tam vidím na... No to není tady, ale to je spíš... Kráso. Je to chyba restaurant. Cool. Hajzle, skurvenej hajzle. Ty si nebudeš dovolovat na Radima. Tak si to tu vezmu. Tu železo tu, no. To je vlastně, už mám dohromady 10. Tady by možná mělo být zase něco, ne? Tady vidím akorát uhlí a konec, takže z tohoto konce akorát tohle vytěžím, tohle uhlí a jdeme zpátky. Tam možná bude za to něco dalšího, ale to bude jedno. Já už půjdu zpátky. A vytěžím všechny suroviny, dobrý. A samozřejmě nejvíc jdu potom, po zlatu a po tím, jak se to jmenuje. Nejvíc jdu po zlatu, po diamantu a po železu. A po uhlí. A po
emeraldy, jsou jenom na XP podle mě. Jo a ještě redstone, si potom udělám barátku redstone. To tak krásně tohle. Tamto video, když já to video se bude jmenovat stejně, akorát, že tam bude napsaný třeba, jo, bude tam napsaný Dobrodružství Radima, první epizoda, druhý pokus. Takže tam to předchozí, jak kdybyste neviděli. Čekáte, jak dlouho vlastně? A dostane 11 minut, dobrý. Já si to akorát vytěžím. Tady počkat, je tady. Dobrý. Já jenom vyjdu navrch, tam upeču si to, dám to do pece a asi už půjdu. Kde je to? A tady, že? To tak nenápadný, jo. Celku. Dám sem to podolsko a ne, ještě ne. Mohl to je jedno. Tady to dal takové tenhle pro začátek. No, to je jedno, já už se s váma asi rozloučím a uvidíme se asi u dalšího videa. Čus. Čau. Teda čus.